Prokopském a Šáreckém údolí se můžeme na některých chráněných územích setkat se stádem ovcí a koz. Pro veřejnost je to zajímavá atrakce, která připomíná podhorské a horské oblasti a navíc z pohledu ochrany přírody je spásání jednou z nejšetrnějších metod zachování lučních a stepních porostů. Stádečko ovcí, které následuje vedoucí samici, postupně spásá travní porost. Přitom oproti moderní mechanizaci minimálně poškozuje hmyz a drobné živočichy, kteří v trávě žijí. Svými kopítky narušují ovce a kozy povrch, rozrušují mech a splstnatělé zbytky trav. Vznikají tak drobné plochy minerální půdy, na kterých dobře klíčí semínka trav a bylin. Ovce dokáží sestoupit i do skalních stěn, kde mohou spásat vegetaci na terasách. Významné je i roznášení nestrávených semen po pastvišti prostřednictvím trusu. V mnohých případech dochází ke zvýšení jejich klíčivosti díky enzymům v trávicím ústrojí, kterým semena prošla. Aby byly ovce pro luční plochy přínosem, musí se po určité době přesunout na jiné místo. Zůstane-li stádo na jedné ploše příliš dlouhou dobu, dokáže spást rostliny až ke kořínkům a rozdupat svahy, které jsou pak náchylnější k nechtěné erozi. Pastva v Praze probíhá od dubna do pozdního podzimu. Potom jsou zvířata převezena mimo Prahu do jejich zimovišť. Spásáním a řízeným vypalováním vegetačních zbytků na louce vzniklo zajímavé společenstvo Vřesoviště. Jako živá památka na časté pasení v okolí Prahy nám zůstaly dvě významnější lokality. Salapka u botanické zahrady v Troji a Zlatnice v Šáreckém údolí. Péče o Vřesoviště je zaměřena zejména na odstraňování náletových dřevin a na kontrolu ploch proti krádežím rostlin. Odměnou za tuto péči se nám vřesy odmění bohatstvím drobných kvítků. Chceme-li vřes na vlastní zahrádku, nevyplatí se nám rostlinky vykopávat. Tyto rostliny v zahradě po přesazení z přírody stejně uhynou. V zahradnictvích je dostatečná nabídka různobarevných a různě kvetoucích kultivarů, ze kterých lze vytvořit bohatě kvetoucí kompozici vřesovištních rostlin.